Návštěva zubaře vás může vyjít na pěkných pár tisíc korun. Ne však tady v první úsporné nemocnici bývalého autoklempíře Milana Makulky, kde bylo právě otevřeno zubní oddělení. Pane Makulko, nakolik vás vyšlo zařízení zubní ordinace? No tak bylo to prakticky zadarmo. Židli jsme měli v pokoji, to zrcátko jsem našel ve sklepě a baterku jsem vzal holce z kufru, když šel na tábor. A jak vypadá takové úsporné vyšetření? Tak máme tady zrovna pana Krejčího, tak se můžeme podívat. Tak, pane Krejčí, otevřete pusinku, já se vám tam juknu. No, máte teda na každém zubu takových 15 kazů, to bude muset všechno ven. No přece ze mě neuděláte bez zubáka, pane doktore. A nebojte, aspoň se už nikdy nebudete muset jít. No a jak budu jíst maso? Já mám strašně rád krvavej steak, krvavou tlačenku. Nebojte, pane Krejčí. O masíčku nepřijdete, za to vám ručím. Já se vás teďka takhle natočím proti dveřím. Tak, pane Krejčí, teďka to malinko zabolí. Zavřete očička. A je venku, výborně. Další. Tak se dějí vám dobře, pane Krejčí? Dobře. Tak to jsem rád. Jo, abych nezapomněl, nesmíte jíst česnek. Dvě hodiny? Ne, do konce života. Aha. Pan Krejčí zaplatil necelou 100 korun a má nové zuby, se kterými mu masíčko opravdu chutná. Pro Koko TV, Jan Janský.